Zdravím Treden a vítám vás u nové hororové Let's Play série Layers of Fear. Možná jste to tak nějak pochopili z toho úžasného fontu. Každopádně je po půlnoci, takže nevím lepší čas, kdybych měla začít novou hororovou Let's Play série. Trochu se toho obávám, nebudeme tomu věnovat extra moc času, není to nejdelší hra za prvé, a za druhé, dneska nejsem úplně nejstatečnější, takže doufám, že to teprve bude postupně gradovat a dneska to bude tak jako příjemně vzrůstající a napínavé a ne, že se tady hnedka podělám strachy. Každopádně mám to tady přizpůsobit. Problém je, že YouTube to vždycky ještě potom po konverzi sníží, takže já musím to trošku snížit. Mám používat headphony, že bych používala tentokrát oboje. Bych měla lepší, ne, to bych se slyšela hodně špatně, jako ze záhora. Ne, nechám to trošičku výš, i když možná to trošku naruší tu tmavou, útěsnou atmosféru, ale zase byste toho vůbec něco viděli potom na YouTube, takže takhle nastavujeme. Mimochodem, úžasná kresba. Počkej. Už jsem to potvrdila. Aha, už jsem to potvrdila takhle. Dobrý. Můžete si všimnout, že jsem tuhle hru ještě nezačala. Dneska jsem ji pořídila a hned se do ní pouštím. Přemýšlím, jestli tady musím nastavit nějaké titule. Co mám, to taky to začátečnické nastavování všech her. Tohle nechci. Subtitles jsou zapnutý, takže já myslím, že nás nic nebrzdí a můžeme začít. Takže doufám, že se mnou společně užijete Layers of Fear. To nebude mít tak uchvatnou grafiku jako na PCčku. Zdeněk mi o téhle hře hodně vyprávěl. Ne stylem jako, že co to je za příběh, ale že je to opravdu nejděsivější hra, kterou za poslední dobu hrál. Ne, nejděsivější. Srovnával to hodně s PT-tým. Takže jsem hodně zvědavá. Vážně to neschleme, ale když si vzpomenu na PT-ho a slzy v očích ze strachu, jsem si jistá. Opravdu dneska bych to nechtěla úplně postupovat v tom nejvyšším možném nastavení strachu. Se načítá celkem dlouho. Už nám co kecat. A už mě to zachránilo. I know how you must feel. Lost. Alone. Hopeless. You probably deserve it. But even for you, there is still a way. A way to bring it all back. Cítím se ztracený sám, bla bla bla. Tak jako the one smutný precious věci. Thing you ever truly desired. Ale že si to asi zasloužím. Finish it. Ale že to můžu ještě nějak napravit. Můžu to dokončit. Budu dokončovat portréty? Tak, miluju, když, vidíš, to se divně otáčí. Dobře. Máme tu dveře, hned jsem v nějaké hale. Co tady vlastně bude mým úkolem? Krom toho, že je bouřka, jak příhodné. Otvírání dveří, ještě nějaký prozkoumávání, třeba botičky, dobře. Ty k tomu kabátku moc nejdou, ale to je rozhodnutí toho člověka, co je tohle, co... Pamínka to přehnala. A tady mi to nepustí. Tady to je asi úplný začátek. Doufám, že to bude zase cyklický jako u PT-ho. Tak. Otvíráme dveře. Provedla tam krysa. A v pohodě, to je jenom nějaký bejvák. Rovnou se podíváme tady do truhlice, nebo co to má být. Doufám, že tady je prázdno. Abych tady nechtěla úplně hnedka číst noviny, aniž bych se rozhlédla kolem. Aha, takže v podstatě pro mě je důležitý číst si asi spoustu článků. Problém je, že to je úplně na Let's Play nevhodný, no. Ho. Bouřka na pozadí je hodně hustá. Super, nemusím to číst z toho novinového fontu.
bude hodně vadit, že se nevyznám v umělcích a umění jako takovém vůbec, absolutně. Že možná, když tady budu něco kecat, tak to absolutně ignorujte, pokud vás to uráží. Že opravdu tady ty malíře jako cokoliv neznám. Je to článek prostě, že kritikové strašně chválí nějakého umělce, předpokládám, že to budu já. Přirovnávají mě k různým, předpokládám, že známým jiným malířům. No, můj styl je unikátní kombinace vlivů renesance a dalších pokrokových technik. Ježiši Maria, to jsou řeči hnedka na začátek těžký. Takový jako, tam něco chybí. Nějaký věci jsou umazaný. No nic. Pokračujeme dál. Neměli by nechat otevřené dveře, hlavně ještě v druhých se svítí, to bych zakázala. A tady jsou další dveře. Dříve se zaklepu, nebo co to je? To potřebuji brát tady v tom, to písmo je úplně, to ještě mnohem díl než normálně, jo. Takže to je asi paní uklizečka, která se nedotkla jeho pracovny. Doufám, že jsem chlap, předpokládám, že jsem chlap. Protože... To tam musí být strašný bordel. Tohle to bude možná moje pracovna. Podívám se tam a je zamčená, dobře? Proč se bojím, když tady nic není? Déšť stéká po kapkách po okně. Co tohle za dveře je? Nechci tam úplně, ale okej. Okay. Mám za sebou zavírat? No dolů do sklepa, nebo co to je, teda nepůjdu. Ne v prvním díle, s Bohem. Spak tu... Budou tady lékačky? Budou tady lékačky, to by bylo hrozné. Chváli se to nově. Žež to je, je to moc dveří na proskoumání. Prolezeme asi šuplíky, to bude lepší. Šuplíky, co pak tu máme, kartáč, od jaký doby to je. Rovnou takhle. To budeme hodně číst, zdá se. Někdo se omlouvá za včerejšek, že jsem měla pravdu, asi moje manželka. A že to jako by přehnala a že to není o ní, ale... Předpokládám, že o malé, ale ještě nejsem si úplně jistá, jestli to si správně vykládám. Vše, co dělá, dělá v tom nejlepším mínění pro ní právě. A prostě se asi pohádali a ona se omluvá. Netuším ještě přesně, o čem ta hádka byla. Možná bych měla zasovat ty šuplíky, se to tady tak nepovaluje. Brus, dobře. Žež tady jich je víc, to... Já můžu projít skoro všechny ty, jo. Wow, jakože wow. Moc možností také na začátek, moc dveří. A moc věcí k prokoukávání a prozkoumávání. Tady mám oblečení. Ne, že bych ho teda měla hodně. Tvě se na mě něco vyskočí, tak já končím. Tohle to není vůbec dobrý, já si tak jako prohlížím šuplata, kvíčka a teď, kdyby tam najednou něco bylo, tak se zblázním. Já bych se tak zbláznila, fuj, to by bylo tak nepříjemné. A nebudu to přivolávat, hodiny tíkají, super. Po půlnoci! To je docela podobně, jako je teďka. Proč se bojím? Protože nikdo... Nechal mokro ve vaně, nebo? Zapneme světlo? Dá se to tady nějak udělat? Asi ne, ale se bojím. Už teď, to je divný, to je špatný. A když se nic neděje, nikdo mi nic nedělá. Zapínám světlo, paráda. No to mi to tady osvítilo, jedna báseň. Ručníky. A dole, co máme dole? Otevři se. Já
já tady vlastně stojím, já musím taky dělat, že se hejbu. To je něco zajímavého, co to je? A, jed na krysy. Proč ne? Proč ho nemít schovaný takhle ve skřínce, když mám děti? Co to je za hudbu? Co to je za divný styl hry? Není tu nic, co by mě fakt ubližovalo, co by mě vyloženě lekalo. Nic od začátku nebylo, žádná lékačka. Fuj, hnusná vana. To je asi takový pocit. No samozřejmě, že zrcadla neuvidím. Takový pocit nepříjemného tlaku. Nepříjemného stísnění, takový nepříjemný stísněný pocit, že všechno je v pořádku a přitom víte, že naopak nic není v pořádku. Fuj, to byl závěs, jo, to zase vůbec nešimla v té tmě předtím. Nechci ho odtahovat, to je špatný, že mě tahle hra nutí v absolutním bezpečí momentálně se cítit strašně ohroženě. Takže v momentě, kdy potom tady vylezu na náš úplně naprosto bezpečný záchod, tak já budu úplně u vytržení. Něco... Ach jo. Protézy, to bych říkala protéza, ale to je jako protéza? To si budu muset... Jestli se něco nepřekládám úplně blbě. Každopádně teda se podívám do zrcadla. Ne, naštěstí tam nic není, vůbec toho nejsem celá. Vana, v pořádku, špinavá vana, trochu mokra tady na zemi. Teď o co jde, jdeme odsud. Dobře, klid, to je jenom blesk. Co kdybychom zavřeli za sebou na záchod, tak pamatujeme si, že do té místnosti už nebudeme chodit, je tam jenom záchod. Tady jsou nějaký papíry. Čeho se bojím, bože, když to není hororovka, to je atmosférovka. Nemůžu otevřít, jo, ani prozkoumat, to se docela divím. Tady ty andělíšci mě vůbec neto. Takže bych se to zavřela za sebou, ne, díky. Když mohl by někdo přijít, nebo... Já už toho mám pro dnešek dost, docela. Asi to nám jak zapálit. Všechno, co to je? To je od psa. Já to nedokážu přečíst. Popkill? Asi to byl pes náš, nebo je pes náš? Co je tamhle? Je tam rozsvícený světlo. Co tam podíváme? Podíváme se tam, ježišmarja, tady více do pater, já se z toho zblázním. Kuchyně, ale taková jako... Tohle nebude ze současnosti. Nic jsem si od téhle hře nezjišťovala, jo. Absolutně nemám vyspoilerováno nic, krom toho, že to je teda jako strašidelný. I když zatím se straším sama... A, rozbité vínko. A tak to se může stát. Fakt, že mi to nechtěl dát v hlavu, to by bylo horší. Tak má ti pod hlavu. Takhle proskom. Tam nic, nebo tam nevidím? Asi tam nevidím. Nebo tam nic není. Co je dobré jako večeře? Nic. To někdo asi připravoval večeři, protože jako nevím jak u vás, ale u nás se běžně nepovalou brambory, mrkev, řepa, houby, další brambory. Na stole. A tohle je docela šílený. Už jenom vyvěsit si sušený, já nevím, čili, česnek a kukuřice, to mě za prvé děsí. A za druhé, to v životě nebudu dělat. Protože by mě to strašilo v noci. Vyšla za tmy. Žižky, jak mám velký barák. Kdyby měl dva káka jako my, tak to mám pro všichnětka. To by byla super hororová hra. Tak, cookies. No nevím, jestli to pro vás bude záživný, jestli tak jako prohlížím všechno možný. Ale... No, zazpívejte mi andílci.
sugar, paprika. Některé věci bych čekala, že budou jako prozkoumatelné a oni nejsou. Zase další dopis. A jo. Čili to vypadá jako nákupní seznam. Když koukám, že tam je přeškrtaný chlast. Nevím, co by to měl. Co ten nůž tady? Jsem z toho neklidná. Z toho obrazu. Foj. Foj. Ale váha. Proč si s ním můžu to? Proč si s ním můžu pohrát? Můžu si dát něco zvážit? Nebo what's a go? Kdo vymyslel věšení věcí takhle na sušení? Já chápu, že to je asi praktický a bývalo to praktický. Co k večeři? Ne. Nebudem to tady nechávat otevřený, že bych musela utíkat před nějakým vrahem a zakopla bych mu to. No, nebyla. To je pěkný. Dobře, tak jsme si prošli kuchyni. Bylo to velmi nebezpečné. Co si podíváme se tady, v komoře, nebo co to je? Ne, v komoře je tma. A další sušený kraviny. Tak zapneme světlo. Jak se zapíná světlo v komoře? Ha! Super! Svítí světlo, posvítíme si. Já se bojím. Ten je tam fakt nejhorší a nejtrapnější, že netuším, čeho se bojím. A stejně mám takový nepříjemný pocit. Mám spoustu koření. Jsem asi hodně velká kuchařka, když všude uchovávám samou papriku. Tyjo, takový papriky, to jsem nespotřebovala snad za celý život. To byl můj krok, v pohodě, to je v pohodě, to byl můj krok. Oni se mě snaží jako navnadit, že je všechno v naprostém pořádku. Že tady prostě jsem sama doma a nikdo neudělá večeři. Já tady nechtěně rozlil víno, spoustu vína. Ale jinak se nic absolutně neděje. Ale zavři tohle. Foj, to dělalo hnusný zvuky. To dělalo tak hnusný zvuky, že se mi to chce nechat otevřený. Takže to necháme otevřený. Co to bylo za zvuk? To bylo doufám zvuk toho, že... Já jsem se sama úplně vyschizovala a vypsychovala. Tak jo, dáme ještě jednu místnost. A to mi pro dnešek bude fakt stačit. Já vím, že pro vás jako pro sledovatele to bude úplně nezáživná záležitost. Tady to jsou záchody, ale... Já už tam vážně plný kecky. Takhle ještě v půl jedný ráno. Co tam je? Další tmavé cosi. Oh, come on. Oh, já se bojím všeho. What the hell is... Jo, tady mám asi problémy s myšma. Bych nešlápala na tu pastičku, hele. Máme asi velký problém s myšmi, s krysama teda, jako. Protože takových pastí... Bojím se tam líst, abych náhodou nebyla chycená do té pasti. No tam jako nejdou, no, dobře. Tak tohle nic se nepočítá, i když jako... Já tam mají dokonce dírku, jak pak jako od Toma Jerryho, hele. Se snažím si z toho dělat jako trochu legraci, trochu to nadlehčit, ale upřímně si představuju různý... Teď jsem viděla jako malý dítě v těch nohou v stolu, jo? Potom jako v tom momentě jsem si uvědomila, že to není dítě, ale prostě první pohled před chvilkou to jsem... Ty hodiny. Já vůbec nechci jít do dalšího patra. Já vůbec nechci jít nikam. Poslední místnost v tom nižším patře. Tady to bylo zavřený, že jo? Tamhle jsem přišla. Kuchyň, záchod. Tady to budu znát líp jak doma, protože se toho úplně bojím. Tak jo, takže tady ta místnost. Jo, to je ten sklep!
Oh, bože, co jsem to řekla, že poslední místnost. Já jsem si to rozmyslela. Já nevidím, já tam nejdu. Já tam nejdu, já nevidím. Tu někde světlo, svíčka. Tak. Doufám, že mi to někdo nevypne, když půjdu dolů. To bych si po to. Jak se tahle hra ukládá? Ne, tohle je celá další část. Tohle si nechám na příště. Jsem strašně posera na to. A hlavně, jako, co po mě chcete. Nechám tady rozsvícíno. Ještě se porozlínu tady, jestli náhodou něco není v tom první patře. Ale prostě sklep si nemůžu dělat teďka. To bych se mohla zbláznit. To bych dělala další půl hodinu. To je prostě zamčený. Tady to se neprohlídlo vůbec. Co se děje? Otevři to. Nějaká fotografie? To jsem asi já, to poškrábaný. A toho pána nepoznávám. Doufám, že to nikdo neznámej. Zásobička. Zavíráme. Další zásobička. Viska, hezká viska. Prostě s ní můžu tak otáčet. Majzl po hlavě. Ne, nejde to. A talíře. Už nic zajímavého, kromě té visky tady není. No. Přišel tam někdo? Doufám, že ne. Dobrý, tak jako další žádný dveře, co to bylo? Vlastně jenom zavírání, že? Jo. Další žádný dveře nevidím, nahoru se nechystám, ani dolů se nechystám, prošla jsem celé přízemí, celé jakoby toto patro. Absolutně se nic neodehrálo. Ale já mám takový jako napjatý pocit v zádech a musím se stojit vyležet. Jak se to ukládá? Já doufám, že vás tohle z toho hraní nebo tahle ukázka první let's play neodradila od dalších dílů. Já věřím, že ta atmosféra tísnivá, že ta se bude ještě víc a víc kumulovat a že bude horší a horší. Prosím všechny, co to už viděli z alfa verze nebo na PC, ať mi neprozrazují nic děje, ať mi neříkej, kam mám jít nebo nemám jít, zatím jako nepřipadám si ztracená. V momentě, až to nastane, možná se o něco takového pokusíme spolu vyřešit v komentářích. A teďka momentálně mi neříkejte absolutně nic. Je mi jasný, že v podstatě se nemáte extra k ničemu tady vyjádřit, je to prostě zvláštní, je to zvláštní. Nevím, jestli mám příště jít nahoru, možná takhle. Takhle to uděláme. Zeptám se vás, ať mi v komentářích a možná zkusíme i tu novou formu a ty ankety, co zkusím to tady někde hodit na YouTube, oni dávají novou možnost, že můžou přímo lidé, co shlédli video, se zúčastnit anketky, nemusí to asi shlédnout, ale prostě je to tam nějaká nová funkce, kterou bychom mohli tímto vyzkoušet. Můžeme hlasovat, nebo vy můžete hlasovat, jestli se vám v příštím let's play vydat směrem nahoru, tady do druhého patra, anebo mám proskoumat to sklepení. To je asi jediná věc, o kterou vás teda poprosím. Můžete mi to psát i do komentářů, ale bylo by fajn, kdybychom zkoušeli tu novou funkci, pokud to rozjedeme. A pokud na to nezapomenu. Když tak mi to jako první komentář připomeňte, kdybych to náhodou zapomněla. Dávám to, bude to někde na konci nebo teďka v průběhu, vidíte. Každopádně to dneska ukončíme. Je to zatím zvláštní. Prostě atmosféra by se dala krájet, tady nemůžu, prozkoumávám, vidím, jsem asi nějaký umělec, ale v doma mi to úplně neklapé, manželka asi popí, předpokládám. A je hodně temperamentní, takhle. Taky máme asi psa a asi dítě. Mám pocit, že dceru. Uvidíme tu spoustu otázek a zároveň spoustu nepříjemných pocitů z toho bytu. Vůbec se nepřipadám útulně. Not great. Dobrá, já vám pro dnešek poděkuji za shlédnutí. Můžete se mi vyjádřit v dnešní epizodě. Nezapomeňte mi teda to hlasování, jestli půjdeme nahoru nebo dolů. A to je tak všechno. Uvidíme se zase někdy příště.